Do semifinále na GNT Banka Prague Open ve 4 po super dvojice Tereza Smitková, Denisa Alertová, tak jaký to byl z vašeho pohledu zápas? Já myslím, že kvalitní, že jsme podali jako super výkon, že jsme asi ani takovýhle výkon nečekali, ne. A myslím, že jsme hráli jako dobře od začátku až do konce, pak se to tam teda ke konci trochu zvrtlo, ale tak to někdy bývá v tom deblu, a když nedokončíte poslední balon, tak se to pak ještě může takhle zvrtnout. Neli otočit, ale tak jsme rádi, že jsme to dotáhli nakonec a že to takhle dobře dopadlo. Já jsem právě na to chtěl zvrtnout, na tu koncovku toho druhého setu, tam vlastně za tou 5-1 už to vypadalo, že to bude jasný v celku, a nakonec to bylo trošku zdramatizovaný. No, tam se to trošku povedlo mě zdramatizovat, tam jsem měla dohrávku, šla jsem do returnu, do síťařky, a pak jsem měla nahrávku na smeč. Sice ne úplně nejlehčí, ale je to smeč, která by se měla dát do kurtu. A ta má těžká na smeč, jako. To prostě. Kazila jsem a pak na no ed jsme to ještě byla dlouhá výměna, to se nám nepodařilo dohrát, a pak oni se chytli, hráli hodně do kurtu, aby nás udrželi vzadu, a my jsme moc jako, přece jenom ta nervozita trochu přišla. Tak jsme rádi, že jsme to pak ještě dohráli na svém servisu, že jsme měli náskok. Jste vlastně společně hráli před České lety v Polsku na turnaji, tak jak na to vzpomínáte, na tady tu zkušenost? Bylo to v Polsku na turnaji v Toruni. Vlastně z toho bylo semifinále. Aha, tak to jsme zopakovali, takže dobrý. No, tak to si moc nepamatujeme, a od té doby jsme spolu nehráli. Asi ne. Mě asi ne. Asi ne. Tak to je super výsledek. Tady k semifinále vás... Za uherský rok a je z toho semifinále. Vás semifinále bude čekat brazilská dvojice nebo dvojice Peškovová Melichar, tak koho byste si radši vybrali z této dvojice? Aha, tak asi já bych radši hrála asi proti Květě s Niky. Asi jo, no. Asi jo. Tak samozřejmě jim to přejem, aby vyhráli. Jo, aby byl aspoň někdo v nějaký zástupce české ve finále. Asi tak, no. A mohlo by to být asi zajímavý pro diváky. Jo. Jak si užíváte tu atmosféru tady na to nejde teď vlastně v hlavní soutěži ve 4? Tak já myslím, že užíváme maximálně. Jo, fajn. My jsme teda zatím byli na malém kurtíku, tak jsme se tam trochu schovávali, ale pro nás asi líp. Myslím, že to bylo fajn. Já jsem taky dlouho nenáhla, takže jsme se tak jako příjemně rozehráli, myslím, že. A užíváme si to tak jako na pohodu.